わあ。おう。Čau lidi, vítám vás u nového videa, jsem zpátky z Kanady a dneska jsme vyrazili na jeden z pump tracků zase a jako vždycky na pump tracku je tady se mnou Kuba Melichar, ale dneska navíc ještě Hugo Novák a tamhle někde vzadu jezdí Teo Kováč a dneska jsme vyrazili do Trutnova, kde zase Dirty Parks postavili tady tenhle ten pěkný asfaltový pump track a vedle toho od Mystic Constructions je ještě betonový skatepark. Takže dneska to okoukneme a uvidíme, jak se nám to bude líbit. Takže tady bude spousta možností. Já tady stojím na takovém funboxu a za náma tamhle taková velká boule a vypadá to, že tady bude docela hodně různých transferů. Už chvilku tady jezdíme a zatím se nám to docela líbí. Uvidíme, co všechno najdeme. A vedle v tom skateparku jedna část s takovým bazénem a potom funbox, spina, taková streetová část. Takže opravdu hodně možností a docela zajímavý areál. Tak uvidíme. První dojmy jsou dobrý a jdem jezdit. Ty vole. Končím, vole. Jak se to stalo? No tak prostě jsem jezdil bez chráničů, no. Ne. Ne? Nepůjde, jo? Na polohu jí dáš jenom takhle nahoru a to je uřízám brzy takhle. Nechci zase moc? Nechci moc, no. Ukaž jí. To je úplně straight. Ty vole, jak nová. Jako jezditelný. Co? Bomba. Tak jako takový úplný warm-up na zahřátí. Je tady jedna boule, pak taková trojboule a další jedna. Tak dáme manuál přes tohle to celý až do té klopenky. Jenom tak na zahřátí. Tak to je o první. Tak já jdu první. Dobře, na prváka. A jinak, když jsem se oblíkal do chráničů, tak vždycky jezdím v rukavicích a dneska se mi povedlo tohle. Měl jsem sebou 3 kusy rukavic a všechny jsou levý. Takže dneska bez a v tomhle tom vedru teda nic moc. Ve prostřed toho pump tracku je takováhle boule, která docela sama o sobě je zajímavá, dá se na ní skákat, dá se na ní docela dobře dělat i nějaký triky a hnedka vedle toho je takovejhle jakoby double a tady jsou pěkný možnosti transferů odsud tam i z druhé strany, takže dáme pár triků tady teďka. Teď dáme pár triků tady na tom funboxu. Ty
Ty vole! Proč? Tak se blížíme ke konci session a jak už je tradicí, tak teď je na řadě miniflip. Vybral jsem si tady tu klopku. Tady jsme. Pěkný dopad do trávy, tak doufám, že to nezabere moc pokusů. To hrozně přeletěl, ne? Ještě jednou. Na pohodu. Ruka, gratuluju. Tak Teo taky říkal, že zkusí vyslat miniflip. Tak teďka Teo. Ty to nebyl moc mini, ty si to poslal mega daleko. Já to zemím, nejde, nejde. To nikdy nedělal, takže vůbec nejde. Já jsem v tom, jak já toto. Ještě jednou musíme. Jak to vypadá, to je naprosto strašný. Bylo to dobrý, jenom ta noha světá. A já jsem až na zemi. No, tak to už jo. Pěkný. Tři nevím, pokusy. No. Bylo to mega daleko dosti. Ne, to bylo dobrý. Tohle bylo super. Tak nakonec docela dobrá session. Ten pump track nás tady bavil. Skatepark jsme moc nejezdili, protože je docela malé, je to fakt spíš na BMX a na skatey koloběžky, na těch horských kolech to není úplně ono, ale pár triků jsme tam taky dali a pojďme na takový závěrečný zhodnocení tohohle pump tracku. Tak jak bys to hodnotil? Tak za mě určitě lepší než v Říčanech, ale asi horší než v Benešově, přijde mi to takový pomalejší, jako víc skákavý, ale člověk to tady moc nerozpumpuje, no. Je tady hodně těch překážek, stojí v cestě a já mám radši rychlejší pump tracky. Aha. No, já musím říct, že mně se na tom líbí to, že je tady docela hodně těch transferů a těch možností. A na tom jsme se celkem vyblbli. Ale jak říkal Kuba, jsou tady ty boule, hlavně mi přijde, že jsou některý docela ostrý a to nepřidává úplně flow toho pump tracku, takže to je takový za mě jeden nedostatek. A druhá věc je ta, že ty klopenky jsou zase trošku hrbolatý, to je něco takového, jako bylo v Benešově. Nevadí to úplně moc, ale rozhodně je to něco, co by se asi dalo vylepšit. No a vzhledem tomu, že tohle už je náš třetí pump track, kde natáčíme video, tak mě napadlo, že bychom mohli dělat nějaký takový závěrečný hodnocení nebo bodování těch pump tracků, aby jsme měli trošku porovnání. Takže už jsme byli v Říčanech a už jsme byli v Benešově a budeme hodnotit bodama od 1 do 10. Takže pojďme se vrátit do těch Říčan. A v těch Říčanech nebyly úplně ideální ty tvary těch boulí a nebylo tam moc těch transferů nebo nějakých těch možností. Takže jak bys hodnotil ty Říčany? Já jsem si takový 4 body z 10. Jo. Jo, já bych souhlasil. 4 body z 10 dáme Říčanům. Je to pump track, který je docela fajn, ale určitě jsou tam nějaký nedostatky nebo věci, které se nám nezdály. Takže Říčany 4 body. A co ten Benešov? Ten Benešov byl docela velký, byly tam dobrý tvary těch boulí, našli jsme tam i nějaký transfery. Jo, tam se mi líbilo, no. Tam je to hodně rychlý, zajímavý. Tam bych dal tak 6-7 možná, no. 6,5. Já dám 6,5. Jo, dobrý, tak s tím já asi jako celkem souhlasím. Takže Benešov dáme 6,5 bodu. A teď teda Trutnov, třetí pump track, jak bys tohle zhodnotil? Tak jsem to myslel, že to bylo něco mezi, tak dám 5. Jo, tak já si myslím, jako mě to tady docela hodně bavilo tím, že je tady ten funbox, že jsou tady nějaký ty transfery, takže já bych klidně se přikláněl k tomu dát třeba nějakých těch 6,5, jako v tom Benešově. Takže dejme tomu, že 6 bodů, jestli vezmeme průměr, takže zatím tenhle jsem pump track na druhém místě. Bylo to tady fajn v té kombinaci s tím skateparkem vedle, to určitě stojí za to sem přijet a vyzkoušejte si to sami. Jo. Držte. To už je všechno z tohohle videa.
Doufám, že se vám to líbilo a doufám, že vás to třeba inspiruje k tomu, abyste sami vyráželi na nějaký jiný místa a objevovali nový spoty. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně, čus.